vítejte na mém kanále Všedílek tvoří. Dneska si spolu uháčkujeme takovouhle roztomilou ovečku. Ukážu vám krok za krokem, abyste si ji zvládli uháčkovat i sami. Tak pojďme na to. Na ovečku budeme potřebovat přízy Himalaya Dolphin Baby. Já jsem si vybrala růžovou, protože je to pro paní na přání. Přízy Jeans, značkováč, 2 bezpečnostní očička velikosti 6 mm, háček 2,5 mm, ten budeme používat na džínsku, pak háček 4 mm, ten budeme používat na Dolphin Baby, potom obyčejnou jehlu a bílou niť na přišití, duté vlákno a nůžky. Tak jdem na to. Jako první si uháčkujeme nožičky, takže já beru přízy Jeans, háček 2,5 mm a začneme magickým kroužkem. Ještě jednou to ukážu. Obtočím kolem prstu, podeberu, přichytím přízy, povytáhnu. Ten dlouhý konec si stáhnu a udělám si jedno očičko, abych si to zajistila. Můžeme ještě trošku stáhnout a vznikl nám magický kroužek, do kterého budeme háčkovat. Společně si budeme s tím přichytávat i ten konec, aby jsme ho pak nemuseli zašívat. Budeme háčkovat 6 krátkých sloupků do magického kroužku. Podebereme a vytáhneme. 1 krátký sloupek, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, 6. Máme 6 krátkých sloupků. Teď si přízy zatáhneme za ten cancourek, co nám zbyl, a stáhneme si tím magické očko. Teďka si píchneme do prvního krátkého sloupku. Sem. A ukončíme si tak řadu. Uděláme 1 krátký sloupek. Budeme háčkovat do kruhu, takže použijeme značkovač, který si píchnu do právě udělaného očka a máme hotovou první řadu. Druhou řadu budeme háčkovat tak, že do každého jednotlivého očka budeme háčkovat 2 krátké sloupky. Mělo by nám na konci vyjít 12 krátkých sloupků. Do prvního očka hnedka 2 a do každého z následujících oček 2. Rozháčkováváme základ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a do posledního očka poslední 2 krátké sloupky. Vrátím si značkovač. Je možný, že se vám ta dírka bude pořád zvětšovat, tak zase jenom přitáhneme. A jdeme na třetí řadu. Třetí řadu budeme pořád rozháčkovávat a budeme rozháčkovávat 2, 1, 2. Takže do prvního očka 2 krátké sloupky, do dalšího očka
1. Do dalšího očka 2 a do dalšího 1. Na konci řady byste měli mít 18 krátkých sloupků. Poslední 2 očka, 2 krátké sloupky a do posledního 1 krátký sloupek. Máme hotové 3 řady. Teďka budeme háčkovat 3 řady pouze krátkých sloupků. Nebudeme přidávat. Do každého očička uháčkujeme 1 krátký sloupek. Pokračujte sami a uvidíme se na konci 6. řady. Dokončili jsme 6. řadu a v 7. řadě budeme zháčkovávat a já vám hnedka ukážu, jak. Vždycky to zháčkování budeme dělat jenom za ty přední očka. Jo? Jenom za tady ty. Začneme zrovna u těch prvních, za přední očko, přízy protáhnu, naberu druhé očko, protáhnu, mám 3 očka na háčku a protáhnu všechny očička najednou. Teď budeme háčkovat 7 krátkých sloupků. Normálně do celého očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a teď přijde další zháčkování. Zase podeberu jenom přední očko, vytáhnu, druhý přední očko, zase mám 3 očka na háčku a protáhnu je všechny najednou. Háčkujeme do konce dalších 7 krátkých sloupků. A 7. sloupek do posledního očka. V 8. řadě budeme opět zháčkovávat a budeme zháčkovat, takže zháčkujeme 2 krátké sloupky do jednoho, 6 krátkých sloupků uháčkujeme, 2 krátké sloupky zháčkujeme a zase 6 krátkých sloupků do konce. Takže ukážu. Opět zháčkováváme za přední nitky. 1, druhý. Následuje 6 krátkých sloupků. A zase zháčkujeme za přední očko, za druhý přední očko a protáhneme všechny. A dokonce nám zbývá 6 krátkých sloupků.
Máme 8 řad a vyplníme si trošku tu nožičku. Nemusíme úplně moc, ale trošku, ať nám drží tvar. Ale zase ne tolik, aby se nám tam ta příze, to dutý vlákno, aby se nám tam nepřimotávalo. V 9. řadě budeme opět zháčkovávat. Zháčkujeme si první 2 očka. Za přední nitku samozřejmě zháčkováváme. A uděláme si 5 krátkých sloupků. Jinak v návodech bývá zháčkování označený jako velké A, takže jen abyste věděli, A je zháčkování a velké V je naopak rozháčkování. Máme 5 krátkých sloupků, podebereme si 2 přední očka, a zháčkujeme dohromady. A do konce nám zbývá 5 krátkých sloupků. Trošku mi to škorká, ale to ta příze dělá, když má člověk spocený ruce. Ale tak to snad přežijete. Máme hotovou 9. řadu a budeme sužovat dál. V 10. řadě budeme sužovat zase 2 krátké sloupky do jednoho a 4 krátké sloupky mezi tím. Takže nabereme přední očka, uháčkujeme si 4 krátké sloupky, dvě očička zháčkujeme, a do posledních 4 očiček krátké sloupky. A máme hotovou 10. řadu. Nožičku si zase trošku vycpeme. Už máme ten otvor menší, takže já použiju opět nůžtičky. A pořádně to tam naducáme. Vycpeme si to co nejníž, protože pak už se tam bude dostávat hůř. Takže hlavně, aby byl tady ten spodek co nejvíc naplněný. Zase si tam nechám trošku
volného prostoru, aby se mi to nepřichytávalo. A jdeme na 11. řadu, kde budeme naposledy zháčkovávat. Zháčkujeme první 2 a potom uděláme 3 krátké sloupky. První, druhý. Zháčkujeme, uháčkujeme si 3 krátké sloupky. Zase 2 zháčkujeme. A 3 krátké sloupky do posledních 3 oček. Od 12. řady už nebudeme zháčkovávat, pojedeme dokola 8 krátkých sloupků a celkem si uděláme 27 řad. Spočítá se to jednoduše. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže 12. až 27. řadu budeme háčkovat 8 krátkých sloupků dokola a průběžně si vyplňujte, pak by se vám tam hůř dostávalo. Určitě na to nezapomínejte. Jako dá se to, taky se mi občas stalo, že zapomenu, ale je lepší si to vyplňovat postupně. Já si tu nožičku vždycky trošku s tím vláknem pomačkám, aby nebyla zas úplně tvrdá. Ono to dutý vlákno trošku vyleze nahoru. Tak si ho jen trošku stáhnu, aby se mi zase nepřichytávalo k háčku a přízi. A jedeme do 27. řady 8 krátkých sloupků dokola. Takhle si uháčkujete 2 nožičky a až budete mít hotovo, tak se spolu zase uvidíme a začneme háčkovat ručičky. Ručičky se háčkují prakticky úplně stejně, jenom na začátku bude o 1 řadu méně. Tak jo, pokračujte a uvidíme se, až budete mít hotový 2 nožičky. Já mám uháčkované 2 nožičky, ještě jsem vám zapomněla říct, že poslední očko pouze nahodíme, protáhneme a vytáhneme přízi. Uděláme tak pevné oko, aby se nám to nerozpáralo. Tak nožičky máme a můžeme jít na ruce. Jdeme háčkovat ručičky, které se budou háčkovat podobně jako nožičky, ale bude tam o 1 řadu rozháčkovávání méně. Začneme magickým kroužkem. Děláme si 1 očko na přichycení a uháčkujeme si 6 krátkých sloupků do magického kroužku. Stáhneme, píchneme do prvního očka a vložíme značkovač.
Další řadu budeme teda rozháčkovávat stejně jako předtím. Do každého očka uháčkujeme 2 krátké sloupky. Máme 12 krátkých sloupků a teď budeme 3. až 6. řadu háčkovat 1 krátký sloupek dokola. Takže už nerozšiřujeme, háčkujeme 1 krátký sloupek do každého očka. Uvidíme se v 7. řadě. Máme uháčkovaných 6 řad a 7. řadu budeme zháčkovávat s tím, že háčkujeme první 2 krátké sloupky do jednoho, uděláme 4 krátké sloupky a zase zháčkujeme 2 do jednoho. Takže zase za přední nitky beru 2 krátké sloupky a udělám 1. Uháčkuju 4 krátké sloupky. Zase vezmu za přední nitky 2 očka a zháčkuju do jednoho. A zbydou nám dokonce 4 krátké sloupky. Trošku si vyplníme. Já tady zase použiju nůžtičky. Osmou řadu budeme zase zháčkovávat. Vezmeme si přední 2 sloupky, uháčkujeme 3 krátké sloupky. Zháčkujeme a 3 krátké sloupky do konce. Měli bychom mít 8 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. A teď budeme háčkovat pouze krátké sloupky do oček. Uděláme si celkem 22 řad. Poslední očko jenom protáhneme přízy, uděláme pevné oko a přízy ustřihneme. Udělejte si takhle 2 nožičky, 2 ručičky a my se uvidíme, až budeme začínat háčkovat ouška. Tak pokračujte sami. Máme uháčkované 2 ručičky a nyní se pustíme do háčkování oušek, což už bude plná rychlovka. Zase začneme magickým kroužkem. Uděláme si 1 očko na zpevnění, 6 krátkých sloupků,
Stáhneme si očko. A spojíme krátkým sloupkem. Jinak jsem zapomněla zmínit, že jedno klubíčko příze jeans vám vystačí na celou ovečku, stejně tak Dolphin Baby. Od každého vám stačí jedno klubíčko. Přízy Dolphin Baby najdete na mém e-shopu www.vsedílek.cz. Přízy jeans bohužel zatím nemáme naskladněnou, ale je to v plánu. Časem se tam určitě ukáže. Budeme rozháčkovávat 2 do 1. Do každého očka 2 krátké sloupky. Ano, zase mi to vrže. Poslední očko. Budeme mít 12 krátkých sloupků a teď už se přidávat nebudeme jako u těch ručiček, ale tady bude pouze 9 řad. Takže teďka háčkujeme do každého očka 1 krátký sloupek a musíte mít celkem 9 řad. Oháčkujete si 2 ouška a tím budeme mít oháčkované nožičky, ručičky a ouška. To bude konec dnešního videonávodu a další část si ukážeme zase příště a budeme háčkovat tělíčko a hlavičku. Ono by to bylo už dost dlouhý, takže si to dáme na 2 části. Já mám 3. řadu a uvidíme se, až budeme mít oháčkované obě 2 ouška. Já mám obě ouška hotový. Přízy si zastrčím dovnitř, protože potom ouška budeme sešívat stejně k sobě. Ouška nevyplňujeme, protože ty nepotřebujeme mít naducaný. Máme teda oháčkovaný ouška, nožičky a ručičky. Příště si ukážeme tělíčko a hlavičku. Já doufám, že se vám videonávod líbil, že je všechno dost srozumitelný. Kdyby ne, tak mi určitě napište dolů do komentáře, kdybyste se chtěli na něco zeptat. Budu určitě odpovídat. Nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neuteklo příští video. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj!